Vážení a milí posluchači, pěkné, pěkný a příjemný středeční podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia a vítám vás při poslechu dalšího dílu zpravodajského pořadu Geopolitan. Vrhněme se tedy společně hned k přehledu dnešních zpráv. Od února již žádná ruská ropa. Putin zakazuje vývoz ropy do zemí, které uvalili cenový strop. Německo bude možná odebírat nově ropu z Kazachstánu. Kazachstán totiž chce dodávat ropu přes ruský ropovod družba. Další růst, další růst cen energií a rozpát EU. Dmitrij Medvěděv zveřejnil šokující předpovědi pro rok 2023. Tak, pardon. Tak, vážení a milí posluchači, já vás poprosím o vteřinku strpení, protože tady dostávám z dalšího studia zprávu, že tu je nějaký technický problém. Takže chvilinku vydržte. Hm. Také, já se omlouvám, já tam dám na chviličku hudbu, ale za pár vteřin jsem zpátky. Takže vážení a milí posluchači, já se velice omlouvám za a, malinký zdržení, protože, jak jsem říkal, tak a, tady byl trošku takový menší nedostatek se zvukem. Co se týče hudební produkce, je to dáno tím, že spousta z vás, posluchačů, a, si stěžovala na to, že ty znělky mezi zprávama jsou moc nahlas, takže já jsem to tady trošičku stlumil, ale bylo to stažený moc. Nic, jdeme k důležitým věcem, jdeme ke zprávám. Takže pokračujeme dál. Německo bude možná odebírat nově ropu z Kazachstánu. Jak jsme říkali, Kazachstán chce dodávat ropu přes ruský ropovod družba. Další růst energií, cen energií a rozpad Evropské unie. Dmitrij Medvěděv zveřejnil šokující předpovědi pro rok 2023. Sabotáž plynovodu Nord Stream bude dnešní velké téma, protože západní představitelé, politici, pochybují o vině Ruska. Podpora elektromobility tak ta zase klesá, protože elektromobily jsou nyní na provoz dražší než benzínové automobily. Takzvaný hodnotový západ skrývá válečné zločiny. Zelenský používá proti Rusku zakázanou kazetovou munici. No a toxikoložka doktor Jenci Lindsey varuje před mRNA vakcínami. Covidové vakcíny totiž podle ní mohou sterilizovat celou generaci svoje. Tvrzení opírá o poslední studie. Takže ještě jednou všem pěkný dobrý večer. A pokračujeme ve zprávách. Zpráva dne od února: Již žádná ruská ropa. Putin zakazuje vývoz ropy do zemí s cenovými stropy. Ruský prezident Putin zakázal vývoz ropy a ropných produktů zahraničním odběratelům, kteří dodržují cenový strop stanovený západem. Země G7, Evropská unie a Austrálie stanovili tento horní cenový limit pro ruskou ropu na začátku prosince. Omezení vstupuje v platnost začátkem února. Rusko nadále sníží produkci ropy. O snížení produkci ropy ruském píší západní média. Ruská média naopak tuto informaci dementují s tím, že produkci snižovat nebudou, ale ropu, tedy ten přebytek, který jim zůstane na, vlastně v souvislosti s tím, že odpadne evropský trh a trh G7, tak prodají jenom. Ruský prezident Vladimir Putin vydal dekret o zákazu prodeje ropy pro ty odběratele, kteří uplatňují cenový strop uvalený západem na tuto surovinu. Dodávky ruské ropy a ropných produktů zahraničním společnostem a jednotlivcům jsou zakázány. Pokud smlouvy, nyní cituji, mají přímo nebo nepřímo zabudovaný mechanismus pro stanovení cenového stropu, jak uvádí dokument zveřejněný v úterý v oficiální právní databázi Ruské federace. Cituji: Zákaz se vztahuje na všechny fáze až po koncového uživatele, jak dále uvádí dokument. No a od 1. února již žádná ruská ropa. Putinovo omezení vývozu ruské ropy začíná 1. února 2023. Zákaz ropných produktů má podle vyhlášky vstoupit v platnost ale k pozdějšímu datu, které určí až ruská vláda. Zákazy by měly platit minimálně do července 2023. Vyhláška neobsahuje seznam zemí, kde se ruská ropa a ruské ropné produkty nesmí prodávat. Naprostá většina zemí, které cenový strop zavedly, již své nákupy zastavila, což naznačuje, že dopáté tohoto dekretu by mohl být zpočátku omezený. Od 1. února by již dotčené země neměly mít možnost získávat ruskou ropu po moři. U ropných produktů, jako je benzín a nafta, by měla ruská vláda stanovit přesné datum, i když to nemůže být dříve než 1. února, jak uvádí dekret. Dekret je zatím platný do 1. července 2023. Trh čekal na reakci Moskvy na cenový strop 60 dolarů za barel, který byl západem zaveden 5. prosince. Tehdy vstoupil v platnost limit skupiny sedmi průmyslových zemí na vývoz ruské námořní ropy. Samozřejmě hovoříme o G7. Cenový strop znamená, že kdokoliv, kdo chce mít přístup k základním západním službám, zejména pojištění, tak může učinit pouze v případě, že zaplatí 60 dolarů nebo méně. To má snížit ruský příjem při zachování dodávek ropy na světový trh. Cenovou hladinu je třeba kontrolovat každé dva měsíce. Jedná se o ropu dováženou tankery. No a cenový strop ztráty ruské ekonomice ale nespůsobí. Současná hranice 60 dolarů nespůsobí ztráty ruské ekonomice. Rozpočtu? Ani energetickému sektoru, protože země v současnosti prodává svou ropu za podobné ceny, jak minulý týden uvedl přímo prezident Ruské federace Putin. Nejdůležitější ruská odrůda ropy Ural se však v současnosti obchoduje hluboko pod mezinárodními referenčními hodnotami. Rusko bylo nedávno schopno prodávat jiné druhy ropy za cenu vyšší než 60 dolarů za barel. V Ázii je cenový strop pro ruskou ropu stanovený zeměmi G7 ignorován. Ruská produkce ropy bude v následujícím roce údajně dále klesat. Začátkem příštího roku by ruská produkce ropy mohla podle západních médií klesnout o 500 tisíc až 700 tisíc barelů denně, což je asi 5 až 6 současné produkce země. Jak v pátek uvedl ruský vicepremiér Alexander Novak, cituji, budeme se snažit najít společnou řeč s našimi partnery, abychom se takovým rizikům vyhnuli. Ale prozatím raději podstoupíme riziko snížení výroby, než abychom se drželi politiky prodeje v souladu s prahovou hodnotou, tedy v souladu se sankcemi, jak uvedl Novak. Ruská denní těžba podle průmyslových údajů konzultovaných agenturou Bloomberg činila minulý měsíc v průměru 10,9 milionů barelů denně. To byla nejvyšší hodnota za posledních 8 měsíců. Ruská těžba ropy se letos pravděpodobně zvýší na 535 milionů tun, jak uvedl ruský vicepremiér Aleksandr Novak. To se rovná asi 10,74 milionů barelů denně při použití poměru 7,33 barelů na tunu. Německo bude možná odebírat nově ropu z Kazachstánu. Kazachstán chce dodávat ropu přes ruský ropovod družba. Kazachstán podle agentury Reuters plánuje do Německa přivést ropu přes ruský ropovod družba. Ta má nahradit sankcionovanou ruskou ropu. Ropa z Kazachstánu, kterou německá vláda používá jako náhradu za tu ruskou, by se mohla do Německa dostat přes ruský ropovod družba. Kazašská vláda požádala ruský potrubní monopol Transneft o povolení, jak v úterý agentuře Reuters sdělili dva experti z tohoto odvětví. Konkrétně jde o schválení tranzitu 20 000 tun ropy z kazašského ropného pole Karachaganak v lednu. Kazašské ministerstvo energetiky ale zatím mlčí. Kazašské ministerstvo energetiky odmítlo informaci komentovat. Provozovatel ropného pole Karachaganak Petroleum Operating zpočátku na žádost vůbec nereagoval. Německá spolková vláda zhruba před týdnem oznámila, že se spoléhá na větší množství kazašské ropy, která nahradí ruské dodávky do rafinérie Šved, které byly od ledna zrušeny. Německo již s Kazachstánem menší dodávky ropy domluvilo. Německá vláda je optimistická, že přijdou větší dodávky, jak uvedl německý státní tajemník pro hospodářství Michael Kellner. Mluvil o tom i s představiteli kazašské vlády. Ropa by se mohla dostat přes Polsko do Švetu právě ropovodem družba. Musela by ale procházet i ruským územím. Rafinérie Šved v severovýchodním Braniborsku je napojená na ropovod Družba a dosud byla zásobována ruskou ropou od státního podniku Rosněft. Rosneft navíc drží ve Švetu většinu, ačkoliv je rafinérie v současnosti pod zprávou Německa. My jsme tehdy informovali, že Rosneft je německá vláda zestátnila. Od ledna už Německo nakupovat ruskou ropu jako reakci na ruskou útočnou válku na Ukrajině nebude. A nyní k zajímavé zprávě, která se týká opět Ruska a týká se i konce roku. Další růst cen energií a rozpad Evropské unie. To jsou dva z deseti bodů, které zveřejnil Dmitrij Medvěděv ve své šokující předpovědi pro rok 2023. Bývalý ruský prezident Dmitrij Medvěděv učinil deset předpovědí pro rok 2023, včetně růstu cen energií konce Evropské unie a zhroucení bretonvůdského měnového systému. Výroky blízkého důvěrníka prezidenta Vladimíra Putina vzhledem k jeho postavení nelze brát úplně na lehkou váhu. Dmitrij Medvěděv byl v letech 2008 až 2012 prezidentem Ruska, a poté až do roku 2020 předsedou vlády Ruské federace. Od roku 2012 je předsedou strany Jednotné Rusko a od roku 2020 potom uh, zástupcem Šéfa Rady bezpečnosti Ruské federace. 9. dubna 2010 Rusko oficiálně zahájilo výstavbu plynovodu Nord Stream. Slavnostního ceremoniálu se zúčastnili právě tehdejší ruský prezident Dmitrij Medvěděv a německy, bývalá německá kancléřka Angela Merklová. Proto výroky blízkého důvěrníka prezidenta Vladimíra Putina mají svoji určitou váhu. To platí i pro jeho deset předpovědí o tom, cituji, co se může stát v roce 2023, které v pondělí zveřejnil na Twitteru. I sám Medvěděv přiznává, že ne všechny jeho předpovědi se zcela vyplní. Medveděvovi kroky jsou pro bývalou hlavu státu neobvyklé vzhledem k tomu, že některé z předpovědí se pravděpodobně nenaplní, alespoň ne v rozmezí jednoho roku. Bývalý prezident to sám na Twitteru přiznává. Cituji. Na Silvestra jsou všichni zaneprázdněni předpovídáním. Mnozí vytvářejí futuristické hypotézy, jako by se předháněli v tom, která bude nejdivočejší a nejabsurdnější. Zde je náš skromný příspěvek, píše Medvěděv. A já vám předkládám 10 bodů, které předpovídá Medvěděv do roku 2023. Cena ropy vzroste na 150 dolarů za barel a cena plynu přesáhne 5000 dolarů za 1000 metrů krychlových. To je bod jedna. Bod 2. Velká Británie se znovu připojí k Evropské unii. Bod 3. Po návratu Spojeného království se Evropská unie zhroutí. Euro, jako bývalá měna EU, se již nebude používat. Za čtvrté, Polsko a Maďarsko obsadí západní oblasti bývalé Ukrajiny. Dalším bodem vzniká čtvrtá říše, která zahrnuje území Německa a jeho satelitů tedy Polska, Pobaltí, České republiky, Slovenska, Kijevské republiky a dalších vyvrženců. Dalším bodem bude vypuknutí války mezi Francií a Čtvrtou říší. Evropa bude rozdělena, Polsko bude přerozděleno. Dalším bodem Severní Irsko se oddělí od Spojeného království a připojí se k Irské republice. Další bod se týká USA. Tam vypukne občanská válka, v jejímž důsledku se Kalifornie a Texas stanou nezávislými státy. Texas a Mexiko vytvoří spojenecký stát. Elon Musk vyhraje prezidentské volby v řadě států, které po skončení nové občanské války přejdou do republikánské strany. Dalším, bo, dalším bodem je, všechny hlavní akciové trhy a finanční aktivity opustí USA a Evropu a přesunou se do Ázie. No a posledním bodem Breton vůdský měnový systém se zhroutí, což povede k kolapsu Mezinárodního měnového fondu a Světové banky. Euro a dolar již nebudou v oběhu jako globální rezervní měny. Místo toho budou aktivně využívány fiat digitální měny. Tak to bylo 10 bodů předpovědí uh, Medveděvá, a pokračujeme dále. Pozdrav anglosaským přátelům i šťastně smradlavým prasátkům. Tak to pokračuje Medveděvu tweet. Pozdrav, kterým zakončuje své poslední výroky na Twitteru, ukazuje, že Dmitrij Medveděv svých deset předpovědí nemyslí zas až tak úplně doslova vážně. Bývalý ruský prezident a úřadující zástupce šéfa Rady bezpečnosti v něm píše, cituji, Vánoční pozdravy vám všem, anglosaským přátelům i vašim šťastně smradlavým prasátkům. Konec citátu. Pro veřejnost je Medvěděv militantním hlasem v Keremlu. Během ukrajinské války opakovaně pronesl prohlášení, včetně hrozby jaderných zbraní. Ve svém posledním vážném komentáři Medvěděv v neděli v ruském státním listu Rosijská gazeta napsal, jak by se Rusko mělo vypořádat se západními sankcemi vedenými USA citát, máme právo dělat s jejich majetkem, co uznáme za vhodné na základě našich zákonů, napsal Medvěděv a pokračoval. Občany zemí EU lze jen litovat. Jejich ohnivá hesla o solidaritě s Ukrajinou neohřejí jejich dům a nenaplní nádrže jejich aut. Tak a nyní zase zcela vážně. Dalším tématem je sabotáž plynovodu Nord Stream. Západní političtí představitelé totiž to pochybují o vině Ruska. Samozřejmě ne všichni, ale z těchto skeptiků razantně přibývá. Západní političtí představitelé podle a nyní pozor, Washington Post spochybňují odpovědnost Kremlu za výbuchy na plynovodu Nord Stream. Mezitím vyšetřovatelé stále tápou ve tmě a vyniká se jim nedaří dopadnout. Na konci září došlo k explozím na plynovodech Nord Stream 1 a 2. Potrubí byla vážně poškozena. Rusko si bylo jisto odpovědností pouhé, Tři dny po výbuchu a obvinilo Spojené státy, že jsou za výbuchy zodpovědné. Od sabotáže plynovodů Nord Stream, ke kterému došlo na konci září, stále není jasné, kdo je za tento útok zodpovědný. Nyní západní představitelé pochybují, že je za to zodpovědný právě Kreml. Západní političtí představitelé následně po tomto teroristickém činu z výbuchů podél plynovodů rychle obvinili Moskvu. Obvinili Kreml z nehorázné a nebezpečné sabotáže. Podle západních vládních představitelů to zblížící se zimou vypadalo, jako by Kreml chtěl snad udusit dodávky energie milionům lidí na celém kontinentu. Což je podle nich akt, aktem vydírání, jak říkají někteří političtí představitelé i dnes. Cílem Ruska mělo podle nich být ukončení finanční a vojenské podpory Ukrajině. Dodnes ale pro toto tvrzení neexistují žádné důkazy. Nyní, po měsících vyšetřování, se ale podle Washington Post nálada stále více mění. Mnoho politických představitelů například soukromně tvrdí, že za útok na plynovody Nord Stream nakonec Rusko nemůže. Podobně podle amerického deníku jeden evropský politik řekl, cituji, v tuto chvíli neexistuje žádný důkaz, že by Rusko stálo za sabotáží. Někteří z těchto politických představitelů jdou ještě o krok dále a říkají, že nevěří, že za to může Rusko. Jiní, kteří stále věří, že Rusko je hlavním podezřelým, uvedli, že učinit za útok zodpovědnou jakoukoliv zemi je momentálně zcela nemožné. V následujících měsících po teroristickém útoku na plynovody. Které vedly k jednomu z největších úniků metanu všech dob, vyšetřovatelé pročesávali trosky a analyzovali úlomky výbušnin nalezených na dně Balského moře. Seismologové přesně určili načasování tří explozí z 26. září, které způsobily čtyři úniky na ropovodech Nord Stream 1 a 2. Nikdo však nepochybuje o tom, že výbuchy byly způsobeny úmyslně. Německý vládní úředník, který provádí vlastní vyšetřování, podle Washington Post uvedl, že výbušná zařízení byla zřejmě umístěna na vnější straně konstrukcí plynovodu. Ale ani ti, kteří znají forenzní detaily, nemohou přesvědčivě spojit Rusko s útokem. Podle úředníků, kteří hovořili pod podmínkou anonymity, aby sdíleli informace o postupu vyšetřování, z nichž některé byly založeny na utajovaných informacích. Jak řekl jeden vysoký úředník amerického ministerstva zahraničí, cituji, schromažďování důkazů při vyšetřování je jako je, jako je toto, bude extrémně obtížné. Konec citátu. Spojené státy běžně zachycují komunikaci ruských úředníků a politiků a vojenských představitelů, jak dále uvodí, uv, uvádí The Washington Post. Doposud však analytici neslyšeli ani nečetli žádná prohlášení od ruské strany, která by dokazovala, že se zasloužili. Nebo naznačovala, že se snaží své zapojení do sabotáže plynovodu. Nord Stream, pardon, Nord Stream zakrýt. Jak uvedli představitele, i to svědčí o tom, že za sabotáží Rusko stát nemusí. Úniky na plynovodech Nord Stream byly objeveny ve výhradních hospodářských zónách Švédska a Dánska. Evropské státy se pokusily zjistit, které lodě byly v regionu ve dnech před výbuchy, v naději, že se jim podaří zúžit počet podezřelých. Finský ministr zahraničí Pekka Havisto pro Washington Post řekl následující. Víme, že se při takovém množství výbušnin jedná o státního aktéra. Není to jen jeden rybář, kdo se rozhodne tam nastražit bombu. Je to velmi profesionální. Havisto objasňuje i závěry, které Finsko z incidentu vyvodilo. Poučili jsme se, ukazuje to, jak jsou naše energetická síť, naše podmořské kabely a internet zranitelné vůči všem druhům teroristů. Při souzení útoku bylo od začátku obtížné. K prvnímu výbuchu došlo uprostřed noci na jihovýchodě dánského ostrova Bornholm. O více než 12 hodin později vědci objevili další dva výbuchy severovýchodně od tohoto ostrova. Vzhledem k relativně malé hloubce poškozených potrubí, zhruba 80 metrů v místě výbuchu, mohli teoreticky útok provést různí aktéři možná pomocí podvodních dronů nebo hladinových plavidel, jak uvedli představitelé pro Washington Post. Seznam podezřelých se neomezuje pouze na země, které mají zkušenosti s ponorkami s posádkou nebo s hlubinými odstřely. Navzdory skepsi mnoha politických představitelů se podle The Washington Post stále najdou politici, kteří považují Rusko za hlavního podezřelého. Jedním z důvodů je nedávné bombardování civilní infrastruktury na Ukrajině a údajný sklon k nekonvenčnímu válčení. Myslet si, že Kreml zaútočil na Nord Stream není tak přitažené za vlasy, jak řekli někteří státní představitelé. Možná proto, aby Kreml podkopal odhodlání na to a zbavil spojence odhodlání zbavit se závislosti na ruských energetických zdrojích. Jedním z důvodů, proč bylo odsouzení Moskvy tak rychlé, bylo rychlé odhodlání americké vlády. 30. září, čtyři dny po výbuchu, řekla americká ministrině energetiky Jennifer Granholm pro BBC následující. Je pravděpodobné, že za to může Rusko. Je vysoce nepravděpodobné, že by tyto incidenty byly náhody. Německý ministr hospodářství Robert Habeck také naznačil, že za výbuchy je zodpovědné Rusko, které vždy popíralo odpovědnost. Jak řekl začátkem října, cituji, když Rusko řekne, nebyli jsme to my, je to jako říct, nejsem zloděj. Mnoho státních představitelů lituje, že tolik západních politických lídrů ukázalo prstem na Moskvu, aniž by vzali v úvahu jiné země a jiné extremistické skupiny, které mohou mít stejnou schopnost a motiv k provedení takového útoku. Jak řekl jeden evropský politik, vlády, které čekaly, než se vyjádřili, než vyvodili závěry nebo nepřijali vůbec žádné závazky, udělali správnou věc. Ruská vina nikdy nedávala smysl. Čím déle se bude vyšetřování protahovat, tím hlasitěji budou skeptici poukazovat na to, že Moskva měla z poškození plynovodů jen pramálo co získat. Které zásoby za. Zásobují západní Evropu ruským zemním plynem a generují miliardy dolarů ročních příjmů. Dlouhotrvající kontroverze a debaty o projektech Nord Stream kvůli vazbám Německa a dalších evropských zemí na ruské energetické zdroje by to nezměnily. Jak jeden ze západoevropských představitelů bez obalu pro Washington Post řekl, Argument, že to bylo Rusko, kdo zaútočil na ropovody, mi nikdy nedával smysl. Téměř měsíc před výbuchy zastavil ruský energetický gigant Gazprom ropovod Nord Stream 1 několik hodin poté, co skupina sedmi rozvinutých zemí G7 oznámila nadcházející cenový strop ruské ropy. Což je krok, který měl negativně zasáhnout ruskou ekonomiku. Během Putinova dlouhého funkčního období, podle politiků, Kreml využíval energii jako politickou a ekonomickou vyjednávací zbraň a pomocí hrozeb škrtů přiměl země, aby se přizpůsobili jeho cílům. Vzhledem k této skutečnosti je nelogické, že by se Rusko této páky bez nutnosti tímto teroristickým činem vzdalo. No a neustálá kontrola potrubí a infrastruktury není proveditelná. Německo podle Washington Post zastavilo konečné schválení spuštění Nord Stream 2 jen několik dní před ruskou invazí na Ukrajinu. Potrubí však bylo neporušené a bylo již naplněno 300 miliony metrů krychlových zemního plynu, aby bylo možné jej uvést do provozu. Evropští a američtí političtí představitelé, kteří stále věří, že nejpravděpodobnějším viníkem je Rusko, a nepodporují teorie skeptiků, tvrdí, že pro Rusko existuje pravděpodobný motiv. Tím má být útok na Nord Stream 1 a 2, který podle politických vůdců nevytváří příjmy protože ruská pokladna by ukázala, že potrubí, kabely a další podmořská infrastruktura jsou zranitelné a že země podporující Ukrajinu riskují, že zaplatí vysokou cenu. Je vidět, že země v Evropě se snaží zlepšit svou bezpečnost. Důkazem toho je například Finsko, jak ilustruje Havisto. Od výbuchu přijalo Finsko opatření ke zlepšení bezpečnosti. Infrastruktury. Kromě toho podle Washington Post Německo a Norsko požádali na to, aby koordinovalo své úsilí na ochranu kritické infrastruktury, jako jsou komunikační linky v Severním moři a plynárenská infrastruktura. Navzdory tomuto úsilí havisto jasně říká, že úplná kontrola není nikdy proveditelná. Cituji. Je také pravda, že nemůžeme nepřetržitě kontrolovat každé potrubí, každý kabel. Musíme být připraveni. Pokud se něco stane, musíme zvážit, jaké existují alternativy. Útok na Nord Stream vyvolal mezi evropskými vládami nejistotu, kam až mohou terorističtí aktéři zajít. No a Norsko se bojí, že pachatel nebude nikdy dopaden. Švédský ministr zahraničí Tobias Billstrom pro Washington Post dále řekl, že jeho vláda čeká, až nezávislí prokurátoři v zemi dokončí vyšetřování výbuchů, než vynesou verdikt. Bezprostředně po útoku Švédsko spolu s Dánskem posílilo své námořní hlídky. Mluvili jsme o výbuších, protože se domníváme, že bezpečnostní situace v severní části Evropy se po ruské agresi proti Ukrajině se všemi důsledky zhoršila. Vyhlídka, že výbuchy nebudou nikdy přesně odhaleny, je znepokojivá pro země jako Norsko, které má do Evropy 9 000 km podmořských plynovodů. Norský představitel uvedl, že země se snaží zvýšit bezpečnost vlastních plynovodů a další kritické infrastruktury. Norsko investuje do sledování, spolupracuje, spolupracuje s Británií, Francií a Německem na posílení námořních hlídek a snaží se najít způsoby, jak udržet ropu a plyn v toku v případě dalšího možného útoku. Norsko také vyšetřuje výskyt neidentifikovaných dronů v blízkosti svých ropných a plynových zařízení v době útoků na Nord Stream. Uh, politik vysvětluje následující. Není dobré, že by výbuchy Nord Stream mohly zůstat nevyřešené. Kdo to udělal, ten by, se z, toho, ten by z toho, mohl vyváznout. Něco takového nemůžeme akceptovat. No a irský europoslanec zase kritizuje naprosté ticho v Evropě. V očích australské novinářky Caitlin Johnstonové John byla nevina Ruska jasná ještě před skepsí politiků zveřejněných v článku Washington Post. Novinářka to jasně uvedla na svém Twitterovém účtu 21. prosince. Samozřejmě každému, kdo se na věc dívá s intelektuální poctivostí, bylo od začátku jasné, že nejde o Rusko, protože nedávalo smysl, že by útočili na své vlastní potrubí, protože kdyby chtěli tato potrubí odstavit, prostě by jednoduše zavřeli ventil. Jerský europoslanec Milk Wallace kritizoval 17. prosince na Twitteru mlčení evropských médií a politiků. Cituji. Útok na Nord Stream byl strašlivým útokem na životně důležitou evropskou infrastrukturu. Byl to akt environmentálního terorismu, katastrofální únik metanu. Proč Evropská unie projevuje tak malý zájem na tom zjistit, kdo to udělal? Bojí se, že se jim odpověď nebude líbit. Uvidíme, zda se v evropské politice a médiích ohledně explozí Nord Stream během příštího roku mlčení změní. Je třeba také počkat, zda se v určitém okamžiku podaří zodpovědět otazy mnoha občanů týkajících se pachatele a okolnosti odstřelů obou plynovodů. Tak a nyní tady mám další zprávu, ta se týká majitelů jak osobních automobilů s benzínovým pohonem, tak elektromobilů, protože podpora elektromobility klesá. No a elektromobily jsou nyní na provoz dražší než benzínové automobily. Cenová výhoda elektromobilů oproti benzínovým vozidlům se spalovacími motory je minulostí. Ceny elektřiny totiž letos vzrostly výrazně více než ceny benzínu. Elektromobily z dlouhodobého hlediska ztratili silnou prodejní pozici. V minulosti byl provoz elektromobilů výrazně levnější než provoz vozidel se s benzínovými motory, takže mnoho zákazníků akceptovalo u elektromobilů jejich vyšší nové ceny. Letos ale ceny elektřiny rostly mnohem rychleji a výše než ceny benzínu. V důsledku toho je nyní nabíjení elektromobilů dražší než tankování benzínu. Elektromobily díky tomu z dlouhodobého hlediska ztratily silnou prodejní pozici. No a pokles cen elektřiny nelze v příštích letech předvídat. Zvláště patrná je změna v Německu na největším evropském automobilovém trhu. Zde je aktuálně dražší jezdit s Teslou modelem 3 s zrychlo-nabíjením, než se čtyřdverovou Hondou Civic, jak ukazuje modelový výpočet Wall Street Journal. Tesla model 3 je nejúčinnějším elektromobilem střední velikosti a Honda Civic 4 Dur je odpovídajícím modelem ICE v žebříčku USA. Environmental Protection Agency. V segmentu malých vozů EPA byl Mini Cooper Hardtop nejúčinnějším modelem mezi elektrickými a benzínovými vozidly. V kategorii malých dvoudveřových SUV N Nissan rok s benzínovým motorem jasně poráží Hyundai Kona Electric a benzínové Subaru Acc Ascent SUV s pohonem všech kol stojí méně než Tesla Model X. No a i dotace na elektroauta klesají. Náklady na elektřinu a benzín však nejsou jediným faktorem při rozhodování o koupi elektromobilu nebo vozidla na benzín. Také cena vozidla, daně, náklady na pojištění, a náklady na údržbu a čekající opravy hrají důležitou roli v nákladové rovnici po dobu životnosti vozidla. Cena elektromobilů a tím i jejich atraktivita oproti benzínovým automobilům závisí do značné míry na státních dotacích. Některé evropské země ale v současnosti dotace na elektromobily ruší. To poškodí prodeje a pro evropské automobilky bude ještě obtížnější vrátit vysoké náklady na přechod na elektromobily. Maria Bengtson, partnerka Ernst Young a o povědná za britský obchod s elektromobily, uvedla, že studie celkových nákladů na vlastnictví elektromobilů nyní ukazují, že s mnohem vyššími cenami elektřiny bude trvat déle, než budou elektromobily dostupnější než tradiční vozidla. Když jsme to studovali před energetickou krizí, Předpokládali jsme bod zlomu mezi lety 2023 a 2024. Pokud však předpokládáte, že tarif bude v budoucnu činit žádná celá 55 dolarů, bod zlomu se posune zpět na rok 2026, jak uvedla Maria Bengtson. Domnívá se, že pokud budou náklady na provoz elektrických vozidel nadále růst, Bod zlomu by se posunul ještě dále do budoucnosti. Elektřina zůstává z dlouhodobého hlediska drahá. Zatím nic nenasvědčuje tomu, že by vyšší náklady na elektřinu měly vliv na prodej elektromobilů. Za tři měsíce do konce září se v Evropě prodalo celkem 259 449 elektromobilů, což je mezičtvrtletní nárůst o 11% a meziroční nárůst o 22%, jak uvádí asociace evropských výrobců automobilů. Ve třetím čtvrtletí tvořili čisté elektromobily 11,9% celkového prodeje nových aut v Evropské unii. Pro řidiče elektromobilů není žádná úleva v dohledu, v Německu například podle Spolkového statistického úřadu vzrostly ceny elektřiny o třetinu z žádná celá 33 eur za kilovat v první polovině letošního roku a někteří dodavatelé elektřiny oznámili, že v lednu stoupnou ceny nad žádná celá 50 eur za kilovat hodinu, tedy na 50 centů. Rhein Energie, komunální společnost v Kolíně nad Rýnem, v listopadu oznámila, že v lednu zvýší ceny na žádná celá 55 eur za kWh. Študgardský dodavatel energie NBV v říjnu zvýšil cenu za kWh elektřiny na žádná celá 37 eura, což odpovídá nárůstu o 37% oproti předchozímu měsíci. No, a nabíjení doma zůstává levnější. Operátoři jako Tesla, Alego a Jonity zřídili podél hlavních dálnic nabíjecí stanice, kde si majitelé elektromobilů mohou nabít baterie svých elektromobilů za pouhých 15 minut. Pokud však majitel elektromobilu nabíjí svůj elektromobil pouze přes noc doma, Stále obecně platí za cestu méně než uživatelé konvenčního vozu, i když se tento rozdíl výrazně zmenšil. Podle analytiků se asi 80 elektromobilů nabíjí doma nebo v práci, takže nejlevnější variantou zůstává elektromobil, který se používá pouze blízko domova. Jakmile je však vozidlo využíváno na delší cesty, Přidiči se spíše obrátí na rychlonabíjecí stanice, protože nabíjení baterie by s jinými možnostmi trvalo příliš dlouho. Benzínové motory jsou pro dálkové cestování nyní levnější. A nyní se podíváme na hodnotový západ a zelenského protože hodnotový západ zřejmě skrývá válečné zločiny. Zelenský totiž používá proti Rusku zakázanou kazetovou munici. Ve svém boji proti Rusku nechává Zelenský střílet na ruské vojáky zakázanou kazetovou municí. Většina vlád takzvaného hodnotového západu a médií loajální k politické líny o zelenského možných válečních zločinech samozřejmě mlčí. V prosinci 2008 podepsalo více než 110 zemí úmluvu o zákazu výroby, hromadění a používání kazetové munice, která vstoupila v platnost v srpnu 2010. Byla však schválena řada výjimečných podmínek, zejména kvůli tlaku mnoha zemí na to. Spojené státy, největší světový výrobce a vývozce zbraní, tuto úmluvu nepodepsali. Španělsko úmluvu podepsalo a podle ní ukončilo výrobu kazetové munice. Přesto na konci listopadu zelenského jednotky opakovaně ostřelovaly ruské pozice kazetovou municí španělské výroby s použitím minometu MAT-120 ráže 120 mm. Pár okamžiků před dopadem se takový granát rozdělí na 21 menších projektilů, které explodují v kruhu. Každý z těchto malých projektilů pak vystřelí 650 drobných kousků kovu na oběti na ploše více než 3000 metrů čtverečných. Kusy kovu se šíří vysokou rychlostí a propichují, ničí a zabíjejí vše v jejich perimetru. Většina takzvaně starých stranických nebo starostranických vlád na hodnotově orientovaném západě, stejně jako média loajální k politické línii, o tomto válečném zločinu spáchaném Zelenským a jeho stoupenci mlčí. Pouze španělská vláda, a to na dotaz, uvedla, že nedokáže vysvětlit, jak se zbraňový systém na Ukrajinu dostal. Od roku 2008 dodržují mezinárodní smlouvy a kazetovou munici zakazují. Od té doby takovou munici nedodávají, zastavili jejich výrobu a začali ničit zbývající zásoby. Lidskoprávní skupina Human Rights Watch prohlášení o kazetové munici upozornila, že 94% obětí použití této munice nejsou bojovníci, tedy vojáci, ale bezmocní, bezbraní civilisté. Zůstává nejasné, jak se Zelenský k této zbrani a střelivu dostal. Zdá se, Jakoby hodnoty západu vůbec nechtěly řešit válečné zločiny spáchané tím v uvozovkách hodným zelenským. A tento příspěvek e, i s dalšími odkazy e, lze naleznout nebo jako zdroj uvéc švýcarský e, deník Blik. Tak a přejdeme k další zprávě. Toxikoložka doktor Jenci Lindsey varuje před mRNA vakcínami. Covidové vakcíny podle ní mohou sterilizovat celou generaci. Výsledky studií potvrdily, že mRNA vakcína byla během 48 hodin okamžitě absorbována do krevního oběhu. Kromě toho se mRNA potažená lipidovými nanočásticemi LNP za stejnou dobu koncentrovala 118krát ve vaječnících. Před mRNA vakcínami varovala u senátorského kulatého stolu doktor Janci Lincej. Doktor Janci Lincej varovala, během kulatého stolu před mRNA vakcínami, který pořádal senátor Ron Johnson. Vysvětlila, že vakcíny mRNA COVID-19 by mohly potenciálně sterilizovat celou generaci nebo být předány dalším generacím jako neúmyslný přenos genů, jak uvádí Natural News. Očkování proti covidu by mělo být zastaveno. Je absolutně nezodpovědné pokračovat v jakémkoliv z těchto očkování pro děti a lidi v plodném věku bez vyšetření. V tuto chvíli nemůžeme říci, že mRNA vakcíny jsou bezpečné a účinné, řekla u kulatého stolu Lincej. Poukázala také na tvrzení, že covidové vakcíny Pfizer a Moderna zůstávají v místě v pichu, což bylo od té doby vyvráceno, protože mRNA je distribuována po celém těle. Citát: Původně nám bylo řečeno, že zůstávají jen v paži v místě v pichu, ale to není pravda. U Moderny i Pfizeru se nakonec rozšíří po celém těle řekla Lincej. Toxikologická expertka s více než 30 lety vědeckých zkušeností dodala, že obsah mRNA vakcíny Moderna nebyl nalezen v ledvinách. Toxikoložka varuje před reprodukčním poškozením. Lincej varovala, že mRNA vakcíny mají potenciál způsobit nesmírné reprodukční poškození a sterilizovat celou generaci. Nebylo to vyšetřeno a je třeba to prošetřit, řekla. Nyní žádám, aby toto vyšetřování začalo. V listopadu vynálezce technologie mRNA vakcíny, doktor Robert Malone, vydal prohlášení, které učinil doktor James Thorpe, certifikovaný gynekolog. Melon byl také přítomen u kulatého stolu 7. prosince. Cituji: Tato experimentální terapie může poškodit lidský genom po generace nebo navždy, napsal přímo Torp. Zúčastněné strany měly vyloučit dlouhodobé účinky, než uvedou tuto novou experimentální genovou terapii na trh. Dlouho zavedené zlaté pravidlo těhotenství nikdy nedovolovalo užívání neznámých látek v těhotenství. Torp citoval studie o mRNA vakcíně Pfizer, provedené Japonským úřadem pro léčiva a zdravotnické prostředky, které byly získány prostřednictvím aplikace Zákona o svobodě informací. Výsledky studií potvrdily, že mRNA vstřik byl během 48 hodin okamžitě absorbována do krevního oběhu. Kromě toho se mRNA potažená lipidovými nanočásticemi LNP za stejnou dobu koncentrovala 118krát ve vaječnících. Vážení a milí posluchači, to je ode mě z dnešních zpráv vše. Než ukončím dnešní spravodajský pořad Geopolitan, tak bych vás rád ještě pozval na páteční vysílání. Je to úplně poslední vysílání studia Berlín Svobodného rádia v tomto roce a Pátek se budu bavit opět po dlouhé době s předsedkyní spolku Tradiční rodina na témata týkající se, řekněme, spíše té sociální a rodinné politiky, protože nás do příštího roku nečeká pouze, řekněme, Konfrontace s vysokými cenami, s inflací, s energiemi a podobně. Ale čeká nás i konfrontace s mnoha novými uh, politickými návrhy, uh, zejména uh, tedy v oblasti zákonů. A uh, protože my to samozřejmě sledujeme, zejména v Německu, odkud se všechno implementuje, uh, do České republiky. Tak se o tom v pátek budeme bavit. A musím vám ještě prozradit jednu velice pozitivní a příznivou zprávu. Díky politické straně SPD a jejím poslancům, jejichž jména zveřejníme v pátek, se nám podařilo. Na začátek, nebo ne na začátek, ale na jaře v příštím roce, uspořádat na půdě poslanecké sněmovny seminář. Jenom díky tomu, že SPD skutečně chápe a vnímá to nebezpečí, právě které přichází i z tohoto řekněme, sociálního směru, tak máme tu možnost právě nějakým způsobem na trošku vyšší úrovni zapůsobit i v této oblasti a zvrátit ty strašné nechutnosti, protože takový zákon o svazcích zodpovědnosti a podobně, je nechutnost, tak jsme rádi, že nám SPD v tomto vyšla vstříc a že nám v tomto pomohla. Více tedy v pátek v 19 hodin. Já se s vámi loučím, budu se s vámi těšit v pátek tedy naslyšenou a nyní vám přeji příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia. Ještě jednou vám všem Krásný a příjemný uh, dobrý uh, večer.